Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný středeční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Určitě jste si všimli, že jsem jako na úvod pustil znělku našich pátečních pořadů, a to z toho důvodu, že se dostaneme dnes, bohužel, kvůli jednomu pánovi k vysílání nebo ke zprávám o pár minut později. Přišla mi zpráva, a ač to dělám velmi nerad, já se velmi nerad veřejně vyjadřuji k lidem, kteří nemají ty koule na to postavit se čelem nebo zavolat do studia a říct svoji kritiku, ale raději píší a sdílejí nesmyslné, lživé, primitivní a já je můžu popsat i jako neandrtálské nesmysly po sociálních sítích. Vzhledem k tomu, že, jak jsem říkal, já se nerad k tomuto veřejně vyjadřuji, ale vzhledem k tomu, že zpráva, kterou vám za chvíli odcituji slovo od slova, tak, jak mi přišla, je opravdu sdílena na sociálních sítích, tak aby nedošlo k nějaké mýlce, tak ty lži, ty naprosté sprostosti a urážky a to pohrdání nejenom mnou, mně je to tak nějak jedno, ale i posluchači Svobodného rádia a vůbec všemi slušnými lidmi, kteří se zapojili do veřejné diskuze, do veřejného života, tak je potřeba k tomu taktéž říct i svůj názor. Tento hnus sdílí jakýsi Martin a odvolává se na video, respektive na pořad Svobodného rádia s Ivanem Kratochvílem, který moderoval kolega Vladimír Kapal, a to 27.9.2023. Pokud poslouchají, prosím vás, pěkně děti nebo lidé, kteřím vadí sprostosti, tak prosím stlumte rádio nebo přijímač, protože to, co vám teď přečtu, je doslovná citace a já ji prostě musím uvést na pravou míru. Ta zpráva začíná tedy odkazem na jmenovaný pořad a pokračuje textem. Pan Zdeněk Chytra, mimochodem teplouš žijící v Německu, je členem facebookové skupiny Rusko je smrt, lež a gulag, zde je odkaz. A je tam přidaný odkaz na tuto facebookovou skupinu. A dále pokračuje. A tento člověk je svině a zmrt nejhoršího kalibru, a když jsem se ho na to zeptal, tak ani neodpověděl, takže pán, co provozuje svobodný vysílač, ani neví, koho adoruje, svině bez skrupulí a proti ruského fašouna, co si tady hraje na vlastence. Je to zhruba v 1:23 vysílání. Takže aby bylo jasno nejen tomuto sprostému a zbabělému pánovi jménem tedy Martin, který nemá ani tu odvahu
mi zavolat do studia nebo mi napsat, protože první obrovskou lží, kterou tento pán tady píše, když jsem se ho na to zeptal. Já jsem si prošel dneska telefon studia, prošel jsem si e-mail studiový, prošel jsem si i svoje další e-maily a od žádného Martina žádný dotaz nemám. Ale pojďme fakticky. To, že se tady, že tady doráží nebo komentuje sexuální orientaci, to komentovat nebudu. Já se taky nestarám, s kým on si žije svůj sexuální život a je mi to upřímně úplně jedno. To, že jsem členem facebookové skupiny Rusko je smrt, lež a gulag. Ano, já jsem v této skupině skutečně byl, dnes jsem se z této skupiny vyhodil. Já chci jenom upozornit, že můj profil na Facebooku je zhruba ve více jak 650 skupinách. A to ještě z doby, kdy mě různí lidé přidávali do různých skupin, aniž bych to věděl. Já pracuju 10 až 12 hodin denně, včetně víkendů. Já nemám absolutně čas na to starat se o Facebook a starat se o to, abych sledoval, kde mě kdo kam zařadil nebo přiřadil a podobně. Mně je to upřímně řečeno úplně jedno. Ono v podstatě, i když jsem v této skupině byl, tak je to úplně jedno, protože žádná skupina na Facebooku ani na žádných jiných sociálních sítích neodráží moje politické názory, neodráží moji práci a neodráží názory studia Berlín Svobodného rádia. Takže to, aby bylo jasno. To, že mě tady častuje těmi pěknými, ironicky řečeno, názvy, tak to přejdu, k tomu se taky vyjadřovat nebudu. Chci jenom pana Martina upozornit, že my nevysíláme ani Vladimír Kapal, ani Zdeněk Chytra nevysíláme na svobodném vysílači, ale na svobodném rádiu. Takže toto by si měl tedy poznamenat někam, pokud neví. Co se týče proti ruské, že jsem proti ruský fašoun, co si hraje na vlastence. Takže, vážený pane Martine, na rozdíl od našich dlouholetých posluchačů, kteří vědí a znají politické postoje, které zde zastáváme, tak pro vaši informaci. Já nejsem ani proamerický, ani pročínský, ani proruský. Já zastávám jasný, konzistentní a konstantní názor, že Česká republika má mít svoje diplomatické a zejména obchodní vztahy ve výborné kondici se všemi mocnostmi. Co se týče konfliktu na Ukrajině, tak opět posluchači a všichni, kdo sledují práci týmu Studia Berlín, Svobodného rádia a mojí práci, tak vědí, zejména ze zpráv a z pořadu Geopolitan, jaký názorový proud v této otázce zastáváme. Takže to, co vy tady píšete, a píšete to na základě vaší absolutní tuposti a nevědomosti, je sprostá odporná lež, která se nezakládá na pravdě. Znovu zdůrazňuji, že jediná relevantní,
média, respektive informace a pohled na politickou situaci, ať už globální, nebo tu vnitro státní, tak odráží pouze dvě média, a to Svobodné rádio a Studio Berlín a zpravodajský portál Geopolitan a nějaký příspěvky nebo zařazení ve skupinách na nějakých sociálních sítí jsou nám úplně ukradený. Ať si každej sdílí a píše a zařazuje, koho chce, kam chce. Mně je to jedno. Moje práce je jasně daná, je jasně definovaná a každý, kdo chce, tak ví, kde ji najde. To je tedy k tomu vysvětlení. Já bohužel s tím, že jsem v 650x skupinách nic neudělám a ani s tím nic dělat nebudu, protože na to prostě nemám čas. Pan Martin možná sedí někde se škopkem celý dny s mobilem v ruce a vypisuje a sdílí takovýhle blitky, na rozdíl ode mě, který nemá čas se během 4-5 dnů dostat ani ven z baráku, protože furt jenom maká. Takže to je tedy vzkaz, nebo to je reakce tady na tenhle ten odpornej příspěvek, lživej, dezoláckej, který tu jakýsi pan Martin, který je zbabělec, ani nedokáže mi říct do očí, nebo aspoň zavolat či napsat. Takže to je k tomuto všechno. Mně je hrozně líto, že jsem dnešní pořád začal tímto způsobem, ale jak říkám, vzhledem k tomu, že se to šíří po sociálních médiích, tak aby nedošlo k nějakému omylu nebo k nějaké mýlce, protože já dostávám dneska celý den kvůli tomuhle tomu svinstvu zprávy a nebaví mě to řešit, tak jsem to chtěl takto veřejně uvést na pravou míru. Pro pana Martina i pro vás ostatní to, jaký zpravodajský směr zastáváme v otázce Ruska, Ukrajiny, USA a tak dále, vykreslí i dnešní zprávy, do kterých jsem záměrně zařadil ty nejaktuálnější zprávy týkající se právě těchto témat. Takže tímto končím ten svůj, bohužel čtvrthodinový monolog a vážení a milí posluchači, pojďme už radši na zprávy a na to, co má skutečně přidanou hodnotu. Takže vážení a milí posluchači, ještě jednou pěkný a příjemný středeční podvečer ze studia Berlín Svobodného rádia. Vítám vás při poslechu dalšího pravidelného zpravodajského pořadu Geopolitan. A zde jsou dnešní témata. Samozřejmě jsme to nepodepsali. Putin chtěl zárukami na to zabránit válce. To řekl nyní Jens Stoltenberg. Šéf X, tedy Twitteru, dostal AFD z mezinárodní izolace. Sám velký Elon Musk sdílí výzvu Němcům k volbě AFD. Dmitrij Medvěděv prohlásil, potom by byly útoky na německé továrny oprávněné. Štrák Cimrmanová chce dodat rakety Taurus k útoku na Rusko. Donald Trump je jasným favoritem. Podíváme se i do USA. Republikánští prezidentští kandidáti totiž měli první velkou rozpravu. V mimořádném rozpočtu nejsou pro Zelenského vyčleněny žádné peníze. Američtí republikáni schválili 50-denní nouzový rozpočet pro Bidena.
Příjemce daru Billa Gatese, Der Spiegel, obvinuje Elona Muska z šíření konspiračních mýtů. No a Elon Musk obvinuje Der Spiegel, že se zbláznil. Rusko. Absurdní prohlášení svědčí o nekompetentnosti Annaleny Baerbockové. Německá ministryně Baerbocková chce integrovat části Ruska do Evropské unie. Ukrajina žádá Západ o pomoc při útocích na Írán a Sýrii. Ano, slyšíte dobře. Ukrajina obvinuje západní společnosti ze zásobování íránských dronů. No a podle Zelenského je členství Ukrajiny v Evropské unii pouze otázkou času. Ukrajina a její cesta k členství v Evropské unii. Samozřejmě jsme to nepodepsali. Putin chtěl zárukami NATO zabránit válce. To říká generální tajemník NATO Jens Stoltenberg. Šéf NATO Jens Stoltenberg v projevu před parlamentním výborem Evropské unie připustil, že válce na Ukrajině bylo možné zabránit slibem, že se NATO nebude rozšiřovat směrem k Rusku. Cituji. Na podzim roku 2021 prezident Putin prohlásil a skutečně kvůli tomu poslal návrh smlouvy, že by NATO mělo písemně slíbit, že k žádnému rozšiřování NATO nedojde. Stoltenberg na zasedání společného výboru Evropského parlamentu 7. září prohlásil, toto je návrh, který nám skutečně poslal. To byla jeho podmínka, aby nedošlo k invazi na Ukrajinu. To jsme samozřejmě nepodepsali. Začal válku, aby zabránil rozšiřování NATO na svém prahu. Teď se mu podařil pravý opak. Šel do války, aby zabránil NATO a dalšímu velení NATO na hranicích Ruska. Dosáhl tedy přesného opaku. Zopakoval Stoltenberg s odkazem na přistoupení Švédska a Finska k alianci v reakci na Putinovu invazi. Jejich přistoupení později zdůraznil, ukazuje, že prezident Putin, který napadl evropskou zemi, aby zabránil rozšíření NATO, dosáhl přesného opaku. Stoltenberg pak dále řekl společnému výboru Evropskému parlamentu. Toto přistoupení ukazuje, že prezident Putin chtěl svou invazí zabránit rozšíření NATO, ale dosáhl právě tohoto opaku. Válka na Ukrajině totiž vhání stále větší klín mezi země NATO, zejména evropské země a Turecko, které má s Ruskem dobré vztahy. Finsko má rozpočet na obranu ve výši 6 miliard eur. Turecko má 15. největší vojenský rozpočet na světě, který činí 15 miliard eur. Omlouvám se za zopakování těch citací Jense Stoltenberga, ale chtěl jsem, aby zazněly skutečně jeho slova jasně a zřetelně. Tak a nyní se podíváme na velice zajímavou událost, protože šéf X, tedy Twitteru bývalého, dostal a německou AfD z mezinárodní izolace. Elon Musk sdílí výzvu k volbě AfD. Šéf X, tedy Twitteru, Elon Musk sdílel příspěvek, ve kterém kritizuje německé mořské takzvané záchranné neziskové organizace a vyzývá lidi, aby volili AfD. Německá média a politici z remorkérů jsou z toho v hyperventilaci. Německé ministerstvo zahraničí se na X pustilo do slovní války s Elonem Muskem, který tento týden také
navštívil hranice USA a kritizoval nelegální přistěhovalectví. Elon Musk se velmi ostře pustil do nelegální migrace. Elon Musk v pátek na Twitteru, tedy X, sdílel příspěvek pravicové stanice Radio Janov s tímto textem. Cituji. V současné době je ve Středozemním moři 8 lodí německých nevládních organizací, které vyzvedávají nelegální přistěhovalce, kteří jsou pak vysazováni v Itálii. Tyto nevládní organizace jsou dotovány německou vládou. Doufejme, že AfD vyhraje volby a zastaví tuto evropskou sebevraždu. Musk tak vyzvedl AfD z izolace a systematického vyloučení na mezinárodní úrovni, protože se k aktuálně nejpopulárnější německé politické straně chová jako ke kterékoliv jiné demokraticky zvolené straně. Navzdory mediálnímu shitstormu se Musk od AfD zatím nedistancoval. AfD se mimo jiné těší velkým sympatiím voličů v Itálii, protože jako jediná německá strana slibuje ukončení státem dotované masové imigrace prostřednictvím nevládních organizací obchodujících s lidmi. Místopředseda vlády Matteo Salvini nazývá AfD našimi přáteli. Italové dlouhodobě kritizují německou podporu nevládních organizací zabývajících se obchodem s lidmi a podali žaloby na Karolu Raketovou, Piu Klempovou a celý tým Juventy 10. Mimochodem do té skupiny politických stran opozičních patří i tuzemská SPD. Nevládní organizace napojené na George a Alexe Soroše se zase pokusili zažalovat bývalého ministra vnitra Salviniho za zbavení svobody za to, že se snažil zabezpečit italské hranice. Vědí o tom Němci, napsal v pátek na X-ku nejbohatší muž světa Elon Musk a sdílel příspěvek z Rádia Janov. Děkuji ti, Elone Musku, máš pravdu, volte AfD, napsala místopředsedkyně AfD v Bundestagu Beatrix von Storchová. Elon Musk ale je obviňován za údajné sympatizování s nacisty. Radikální levicová německá trollingová média a politici se poté rozohnili a nakonec požadovali další cenzuru Twitteru, tedy dnešního X, a obvinili Elona Muska ze sympatizování s nacisty. Tino Pfaff z protiizraelských klimatických teroristů Extinction Rebellion. Musk tento týden diskutoval o umělé inteligenci s izraelským premiérem Benjaminem Netanyahuem a v pátek uspořádal kulatý stůl o antisemitismu, kterého se zúčastnili mimo jiné přední židovští komentátoři Ben Shapiro, Alan Dershowitz, rabín Abraham Cooper z Wiesenthalova centra a bývalý izraelský prezident Reuven Rivlin. No a německé ministerstvo zahraničí ale samozřejmě svoji migrační politiku v Itálii obhajuje. Ministerstvo zahraničních věcí Annaleny Baerbockové, o které dnes ještě bude hodně velká řeč, zasáhlo poněkud nediplomaticky a obhajovalo politiku německé vlády proti obchodování s lidmi. Cituji, říká se tomu, záchrana lidských životů, napsal účet German Diplo na Twitter X.
Záchrana na moři je velkým lákadlem pro ilegální imigranty. Levicová německá převaděčská mafie neustále tvrdí, že záchrana na moři zachraňuje životy. Skutečnost je taková, že záchrana na moři je to, co láká nelegální migranty k nalodění na neplovoucí skořápky ořechů, které by nikdy nemohly překonat Středozemní moře. Proto politika uzavřených přístavů Mattea Salviniho vedla v roce 2019 k dramatickému poklesu počtu úmrtí a pohřešovaných osob na italské trase. A údaje zveřejnilo přímo UNHCR. Ze zahájením politiky Mattea Salviniho Porticciusi v letech 2018 až 2019 klesl podle UNHCR počet mrtvých a pohřešovaných na centrální středomořské trase z 1279 v roce 2018 na 754 v roce 2019. Po skončení Salviniho funkčního období počet mrtvých a pohřešovaných opět vzrostl na 955 v roce 2020 a nakonec dosáhl 1603 v roce 2023. Podle nejnovějších údajů úřadu OSN pro uprchlíky jen za prvních 9 měsíců roku 2023 zemřelo nebo se pohřešuje až 2,5 tisíce lidí, jak uvádí německý mainstreamový deník Bild. Extrapolováno, na celý rok to bude pravděpodobně přes 3 000. To by tedy znamenalo více než čtyřnásobný nárůst počtu mrtvých a pohřešovaných od doby, kdy bylo nevládním organizacím zabývajícím se obchodem s lidmi opět umožněno takzvaně zachraňovat lidské životy mimo Itálii. Takže jste na to vlastně hrdí, odpověděl Elon Musk německému ministerstvu zahraničí. Citát, zajímavé. Abych byl upřímný, pochybuji, že to většina německé veřejnosti podporuje. Dělali jste někdy na toto téma průzkum veřejného mínění? Není to porušení suverenity Itálie, když Německo převáží velké množství nelegálních přistěhovalců na italskou půdu? Nepřipadá vám to jako invaze? Zakladatel a předseda zastřešující organizace námořních záchranných remorkérů United for Rescue, Thijs Gundlach, kterému je 66 let, je partnerem Katrin Göring-Eckardtové. Spolková vláda chce financovat United for Rescue 2 miliony euro ročně až do roku 2026, tedy celkem 8 miliony eur. Itálie 18.6.2017 zdokumentovala, jak loď Juventa berlínské nevládní organizace Jugendhilft spolupracuje s pašeráky u Líbie a vznesla obvinění proti odpovědné osobě Pii Klempové a dalším 9 členům posádky za napomáhání pašování lidí. Itálie na zásah německého ministerstva zahraničí reagovala rozhořčeně. Zástupce tajemníka strany Lega Andrea Crippa přirovnal spolkovou vládu Olafa Scholze ke třetí říši, cituji, před 80 lety se německá vláda rozhodla napadnout s Wehrmachtem jiné země, ale dopadlo to špatně. Nyní financuje invazi migrantů, aby destabilizovala vlády, které se sociálním demokratům nelíbí. Takto Crippa komentoval spolkovou vládu a dále nakonec slíbil, že spolková vláda
selže stejně jako selhala před 80 lety. Ozval se Dmitrij Medvěděv. Cituji, potom by byly útoky na německé továrny oprávněné. Štrák Cimrmanová chce totiž dodat rakety Taurus k útoku na Rusko-Ukrajině. Předsedkyně německého výboru pro obranu Marie Agnes Štrák Cimrmanová vyzvala k dodání řízených střel Taurus na Ukrajinu za účelem útoku na Rusko. Bývalý ruský prezident Medveděv pohrozil, že zaútočí na německé továrny, kde se tyto rakety vyrábějí. Taurus co nejrychleji na Ukrajinu. Měli bychom nyní okamžitě dodat Taurus, protože cíleným použitím řízených střel může ukrajinská armáda vážně narušit ruské zásobování, řekla předsedkyně výboru pro obranu Marie Agnes Štrák Cimrmanová novinám mediální skupiny Funke. Mezinárodní právo také umožňuje Ukrajině útočit na vojenské cíle na území ruského agresora, zcela odtrženě od toho, kde byly zbraně vyrobeny a kdo je dodal, uvedla dále Štrák Cimrmanová. No, Medvěděv označil západní politiky za idioty. Cituji, západní idioti nás aktivně tlačí ke třetí světové válce, napsal v neděli na Telegramu bývalý ruský prezident Dmitrij Medvěděv a Štrák Cimrmanovou označil za dalšího idiota. Útoky na německé továrny v souladu s mezinárodním právem. Pokud Štrák Cimrmanová označuje dodávky řízených střel v souladu s mezinárodním právem, ruské útoky na německé továrny, kde se tyto střely vyrábějí, by byly také zcela v souladu s mezinárodním právem. Toto uvedl Dmitrij Medvěděv. Počet vysoce postavených idiotů v členských státech NATO se zvyšuje, napsal Medvěděv a rovněž napadl nového britského ministra obrany Geranta Shapse jako čerstvě zesnulého idiota za to, že navrhl vyslání britských vojenských instruktorů na Ukrajinu. Tím by se tito instruktoři stali legitimním cílem ruských útoků, uvedl dále Medvěděv a dodal, že by byli nemilosrdně zničeni, nikoliv ale jako žoldáci, nýbrž jako britští specialisté NATO. Vzhledem k tomu, že počet obětí ukrajinské protiofenzívy přesáhl k dnešnímu dni 90 tisíc, cítí se Rusko zjevně povzbuzeno k vydávání dalších výhružek vůči Ukrajině a Západu. V den výročí připojení Doněcké a Luhanské lidové republiky k Rusku 30. září 2022 Medvěděv pohrozil, že Rusko dobude na Ukrajině ještě více území. Válka bude pokračovat, dokud nebude současný režim v Kyjevě zničen a historická ruská území osvobozena od nepřítele, řekl v sobotu Medvěděv. Vítězství bude naše a uvnitř Ruska vzniknou další nové regiony, napsal na závěr bývalý prezident Medvěděv. Chci jen k tomu předchozímu příspěvku dodat, že informovala o těch Taurusech i německá veřejnoprávní televize, druhý program ZDF. Jdeme na další zprávu, podíváme se opět do USA.
protože zde je Donald Trump naprosto jasným favoritem. Republikánští prezidentští kandidáti se poprvé sešli v rozpravě. V bouřlivé druhé, tedy primární debatě GOP v prezidentské knihovně Ronalda Reagana diskutovali republikánští uchazeči o prezidentskou nominaci na rok 2024 o zásadních otázkách týkajících se Američanů, kteří jsou pro život a pro rodinu. Donald Trump je nejvýraznějším a nejsilnějším prezidentským kandidátem. V živé a věcné výměně názorů během primární debaty GOP v prezidentské knihovně Ronalda Reagana se uchazeči o prezidentskou nominaci republikánské strany v roce 2024 zabývali řadou otázek, které se týkají takzvané pro-life a pro-family Američanů. Absence bývalého prezidenta Donalda Trumpa v debatě však vyvolala kritiku ze strany jeho vyzivatelů, jak uvedl server LifeSite News. Debaty, kterou spolupořádali stanice Fox Business a Univision, se zúčastnilo 7 kandidátů, nikoliv však její hlavní favorit Donald Trump, který se opět rozhodl nezúčastnit. Toto rozhodnutí se setkalo se zklamáním u několika jeho soupeřů, včetně jeho hlavního protikandidáta, floridského guvernéra Rona DeSantis. DeSantis Trumpa kritizoval jako neaktivního a vyzval ho, aby obhájil svůj postoj k otázkám, jako jsou vládní výdaje a zejména jeho nedávná kritika zákonů o srdečním tepu, které označil za hrozné. Trump obvinil otázku potratů ze ztrát GOP ve volbách v roce 2022. DeSantis zdůraznil, že Trump dluží republikánským voličům, aby se těmito obavami přímo zabýval. Během debaty kandidáti diskutovali o různých otázkách. DeSantis slíbil, že pokud bude zvolen prezidentem, podá žaloby za občanská práva proti místním prokurátorům, které podporuje levicový finančník George Soros. Trumpův bývalý viceprezident Mike Pence mezitím nastínil své plány na zrušení zákona Obamacare tím, že obnoví federalismus a vrátí rozhodování o zdravotní politice do rukou jednotlivých států. Zazněla také otázka, zda by nezletilí s genderovou dysforií měli být podrobováni praktikám změny pohlaví, přičemž podnikatel Vivek Ramaswamy to označil za problém duševního zdraví, kterému chybí soucit. Guvernér Severní Dakoty Doug Burgum navrhl, aby se touto otázkou zabývaly jednotlivé státy, zatímco Pence se vyslovil pro federální zákaz takových praktik. Pence také zdůraznil, že podpora volby školy by donutila ideologicky zaměřené školy rychle přehodnotit své postoje. Guvernér DeSantis vyzdvihl své úspěchy v oblasti vzdělávání na Floridě, včetně zavedení všeobecného výběru škol, zavedení zákona o rodičovských právech, odstranění kritické rasové teorie z výuky a výuky oceňování základních hodnot USA. Tvrdil, že floridský přístup je vzorem úspěchu a že z těchto opatření mají studenti prospěch. Na otázku, jak by republikáni mohli překonat vnímanou politickou nevýhodu potratové problematiky, DeSantis uvedl své 19-bodové vítězství ve volbách na Floridě jako příklad získání nezávislých voličů.
odmítl tvrzení, že za ztráty GOP v roce 2022 mohou příznivci potratů a zdůraznil, že je důležité odhalit radikalismus demokratů v této otázce. No a bývalý prezident Donald Trump si nadále udržuje výrazné vedení v republikánské nominaci. Zůstává však otázkou, zda dokáže v případné odvetě porazit prezidenta Joe Bidena. Primárky mají začít v lednu, počínaje volebními shromážděními v Iově. DeSantisovi příznivci doufají, že guvernérova silná pozemní ofenziva mu přinese vítězství, které změní průběh nominačního boje. V USA zůstaneme, ale nyní z trošku jiného úhlu pohledu. Ve mimořádném rozpočtu nejsou pro Zelenského vyčleněny žádné peníze. Američtí republikáni schválili 50-denní nouzový rozpočet pro Bidena. Republikáni v americkém senátu schválili 50-denní nouzový rozpočet pro Bidena. V opačném případě by hrozil shutdown. V tomto nouzovém rozpočtu nejsou pro Zelenského vyčleněny žádné peníze. Američtí republikáni chtějí peníze pro své krajany, ne pro skorumpované válečné štváče. No a USA skutečně hrozí shutdown. Bidenova administrativa se prostě nedokáže dát dohromady. Nyní, již po několikáté, hrozí USA takzvaný shutdown, tedy neschopnost USA platit své dluhy. Biden a jeho soudruzi si museli vyprosit dobré počasí u amerických republikánů v senátu, kteří nakonec mávli rukou nad 50-denním nouzovým rozpočtem. Ne však bez toho, aby Joe Bidenovi a jeho kombu dali zabrat a realizovali některé vlastní nápady. Po dobu trvání tohoto nouzového rozpočtu se Zelenský bude muset obejít bez dalších dodávek zbraní a peněz od Bidena. Oznámení amerických republikánů bylo v tomto ohledu zcela jasné. Souhlasili s nouzovým rozpočtem proto, aby byly peníze poskytnuty a použity pro občany USA. Neměli zájem financovat nějakého skorumpovaného chlapíka široko daleko a jeho válku. USA tedy přerušují tok peněz Zelenskému. Nyní USA ze všeho nejdříve přerušují tok peněz Zelenskému. Za 50 dní bude konec listopadu. Jak mají Zelenský a jeho skorumpovaní spolubojovníci zaplatit všechny vánoční dárky pro své manželky, milenky a děti? Toť otázka. Pro Zelenského je to již druhý neúspěch během několika dní, neboť vítěz voleb na Slovensku Robert Fico rovněž prohlásil, že odtamtud nelze očekávat žádnou další podporu Zelenskému a jeho válce. Takže je to opět na byrokratech Evropské unie, kteří jen neradi vyhazují peníze poskytnuté daňovými poplatníky oběma rukama z okna přímo do Kyjeva. No a samozřejmě, aby trošičku mediálně tlumil mainstream nálady a vášně, tak německá veřejnoprávní televize přišla k tomuto tématu s tímto titulkem. Navzdory sporu o americký rozpočet Biden ujišťuje partnery o pomoci Ukrajině. Americký prezident Joe Biden ujistil spojence o pokračující podpoře Ukrajiny navzdory nejistotě, zda kongres schválí budoucí pomoc této zemi.
Bílý dům pozval v úterý hlavy států a vlád a další klíčové partnery na konferenční hovor s Bidenem, aby projednali další postup ve válce na Ukrajině, jak uvedla německá veřejnoprávní televize ZDF. Každopádně stop peněz Zelenskému z USA nadále do rozhodnutí kongresu trvá. Příjemce daru Billa Gatese německý mainstreamový deník Der Spiegel obvinuje Muska z šíření konspiračních teorií. No a Elon Musk zase obvinuje Der Spiegel, že se zbláznil. Proč příjemce daru Billa Gatese vám vysvětlím v závěru tohoto příspěvku. Elon Musk označil hromadný příjezd migrantů na Lampedusu za invazi, tak jak jsme již informovali. Zeptal se, zda si to německá veřejnost uvědomuje. Německý provládní prosystémový mainstreamový deník Der Spiegel poté Muska konfrontoval s obviněním z konspirace. Muskova odpověď na sebe nenechala dlouho čekat. Elon Musk označil hromadný příjezd migrantů na Lampedusu za invazi. Zeptal se, zda si to německá veřejnost uvědomuje, a sdílel tweet italské rozhlasové stanice, která nejenže informovala o uprchlících na italském ostrově Lampedusa, ale otevřeně vyjádřila naději, že Němci budou volit AfD. To se zvrhlo ve výměnu úderů s ministerstvem zahraničí vedeným zelenými, které hájilo uprchlickou politiku spolkové vlády. Der Spiegel obvinil Muska z šíření konspiračních teorií. Nyní o tomto, této přestřelce mezi německým ministerstvem a Elonem Muskem informoval německý mainstreamový deník Der Spiegel a obvinil Elona Muska z šíření konspiračních mýtů. Elon Musk v němčině kontroval, že Der Spiegel už asi nemá všechny pohárky ve skříni, jak uvedlo Apollo News. Nakonec Elon Musk napsal Hot Invasions Wipes. Možná jde o odkaz na citovaný tweet nebo jeho původce, který celou kontroverzi odstartoval. Ve svém článku, na který Musk nyní reagoval, se Der Spiegel ve skutečnosti rozčílil právě kvůli tomu. Účet Radio Genoa měl pravidelně šířit radikálně pravicový obsah. Jako důkaz uvádí Der Spiegel citaci ze zprávy na Telegramu, která zní, cituji, pokud invazi nezastavíme, může se to stát i ve škole vašeho dítěte v Evropě. K tomu bylo zveřejněno video se třídou zahalených dívek. To je jediný důvod, proč Der Spiegel obvinuje Elona Muska z konspiračních mýtů. Musk však ve svém tweetu odkazuje na tvrzení, že lodě nevládních organizací, které vozí migranty přes Středozemní moře do Itálie, dotuje německá vláda. A Spiegel proti tomu neuvádí žádné důkazy. A nyní pozor, faktem je, že německá vláda dělá právě to a že údajní námořní záchranáři spolupracují s pašeráky. Německý mainstreamový deník Focus to prokázal v sobotu rozsáhlým výzkumem. Tak, a nyní se ještě pro doplnění vrátím k tomu titulku, proč je Der Spiegel příjemce darů Billa Gatese.
Der Spiegel je v Německu prosystémový, pro, řekněme, vládní mainstreamový deník, který v době koronaviru, ale i před ní, když jiné, řekněme, soukromé deníky se potácely s finančními problémy, protože jim klesaly příjmy a tržby z reklam, tak Der Spiegel nejen, že byl dotován penězi daňových poplatníků německých, ale provalilo se, že dostává ročně několik milionů eur, myslím, že to bylo 2,5 milionu eur, a tím už si nejsem jistý, od právě byla nadace Billa Gatese. Takže, a to zdůvodňovali tehdy, na to si vzpomínám, tím, že nadace Billa Gatese tam vlastně má zveřejněny svoje vědecké články. Takže to jen pro dovysvětlení, proč tento nadpis. Ale pojďme dál, protože tady máme ještě jednu velmi zajímavou zprávu. Ti z vás, kteří by se mohli domnívat, že nadprůměrným intelektem a nadprůměrnou inteligencí z řad političek celosvětově vyniká pouze u nás buď to paní Richterová a nebo ta Adamová Pekarová, tak vás nyní přesvědčím o tom, že si vůbec nic nezadá s německou ministryní zahraničí Annalenou Baerbockovou, protože ta opět perlila. Z Ruska se ozývá kritika, absurdní prohlášení svědčí o nekompetentnosti Annaleny Baerbockové. Německá ministryně Baerbocková chce totiž integrovat části Ruska do Evropské unie. Německá ministryně zahraničí Annalena Baerbocková oznámila, že chce integrovat části Ruska do Evropské unie. Mluvčí ruského ministerstva zahraničí si pak na telegramu z Baerbockové utahovala, že, cituji, zapomněla udělat otočku o 360 stupňů. Budoucnost Ukrajiny je v Evropské unii, v tomto společenství svobody, a to se bude brzy rozprostírat od Lisabonu až po Luhansk, prohlásila německá ministryně zahraničí Baerbocková na zasedání ministrů zahraničí 27 států Evropské unie v Kyjevě. Samozvané Luhanská a Doněcká lidová republika jsou podle vlastního přiznání součástí Ruska od 30. září 2022. Po vojenském a politickém převratu na Majdanu v roce 2014 si Doněck a Luhansk velkou většinou odhlasovali nezávislost. Baerbocková tak vyzývá k ovládnutí etnicky ruských regionů, které se spojily s Moskvou. Podle Baerbockové je Evropská unie ve válce s Ruskem. Již v lednu Annalena Baerbocková způsobila mezinárodní otřesy, když prohlásila, že Evropská unie je ve válce s Ruskem, jak informovala německá veřejnoprávní televize ZDF. Zatímco tehdejší německá ministryně obrany Christine Lambrechtová již musela odstoupit kvůli nešťastnému silvestrovskému videu na popud zbrojní lobbystky Ulrike Frankové z Evropské rady pro zahraniční vztahy, tak tato expertka na mezinárodní právo, tedy Annalena Baerbocková, si chce zřejmě beztrestně strčit, jak se v německém žargonu říká, nohu do úst. No a Maria Zacharovová se Annaleně Baerbockové veřejně vysmála.
Poslední požadavek Annaleny Baerbockové by vyžadoval, aby Rusko vstoupilo do Evropské unie. Vysmála se na Telegramu mluvčí ruského ministerstva zahraničí Mária Zacharovová. Cituji, buď bychom museli vstoupit do Evropské unie, nebo zapomněla udělat obrat o 360 stupňů, tedy zcela otočit směr kolem své osy. Dmitrij Belik, člen Mezinárodního výboru ruského parlamentu, označil Baerbockové tvrzení, že Luhansk je v EU za výplod choré fantazie německé ministryně zahraničí, protože město je a zůstane součástí Ruska, jak sdělil listu Belik Izvestia. Baerbockové kumulace absurdních prohlášení je známkou její nekompetentnosti, jak dodal Belik. Proto je tak obtížné dosáhnout s takovými politiky kompromisu, dodal nakonec Belik. Tak a poslední zpráva, ta je velice zajímavá. Ukrajina totiž žádá Západ o pomoc při útocích na Irán a Sýrii. Ano, slyšíte dobře. Ukrajina obvinuje západní společnosti ze zásobování íránských dronů. Ve 47-stránkovém tajném dokumentu, který byl v srpnu předložen zemím skupiny G7, se Ukrajina obrátila na své západní spojence s neobvyklou žádostí o pomoc při provedení raketových útoků na výrobní závody v Rusku, Iránu a Sýrii. Dokument přináší nový pohled na geopolitické napětí v regionu a vyvolává otázky o účasti západních společností na íránské vojenské výrobě. No a Ukrajina hledá podporu. Podle informací citovaných v britském mainstreamovém deníku The Guardian, ukrajinská vláda požádala své spojence z G7 o poskytnutí raket dlouhého doletu určených k útoku na zařízení v Rusku, Iránu a Sýrii. Tato neobvyklá žádost vyvstala v souvislosti s iránskými bezpilotními letouny, které byly používány v boji na Ukrajině. Tak, zbytek článku nebo ten rozbor zveřejníme opět online na webových stránkách Geopolitan, protože musím za minutu končit. Než skončím, tak ale ještě dvě velmi důležité zprávy. Za prvé, páteční vysílání. V pátečním vysílání opět přivítám v živém pořadu s interakcí Martina Benka ze Slovenska, který má zákulisní informace z voleb a povolební situaci na Slovensku. Já už některé ty skutečnosti vím, mohu vás ujistit, že to bude velice, velice, řekněme, tvrdé vysílání. Informace, které vám poskytne, tak se opravdu od nikoho jiného nedozvíte. A další zpráva je ta, že v sobotu budu tedy přítomen v městské knihovně od 15 hodin v Ústí nad Labem, kde se bude konat diskuze na prorodinná témata, respektive na téma, proč nečíst pohádky, LGBT pohádky malým dětem. Vážení a milí posluchači, to je ode mě vše. Já vám přeji příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia.